Ahojte, vítejte u nového videa. Kdo mě ještě neznáte, já jsem Barča. A dneska se podíváme na moje objevy za rok 2022, co se týče kosmetiky, péče o pleť, o tělo, vlasy a podobně. Takže doufám, že si tohle video užijete. Říkala jsem si, že tady bylo pár produktů, který bych vám mohla ukázat, protože se mi osvědčili a jsem s nima spokojená a zase vás třeba inspirovat. Tak jdeme na to. Produktů tady nemyslím si bude moc, nebo vím, že jich nebude moc, protože zase, kdo mě sledujete, víte, že co se týče skincare, péče o pleť, hodně, nejvíc používám Larens, protože prostě už ho používám snad rok a půl, nebo už to bude teď podle mě 2 roky a jsem s tím maximálně spokojená a já, když jsem s něčím spokojená, tak to velmi nerada měním. Ale protože moje práce je, jaká je a mimo teda líčení pod to spadá i případně skincare, nebo měla by být, tak dostávám nabídky i na testování samozřejmě pleťových produktů nebo pleťové kosmetiky. Ale než přejdeme k té pleti, mám tady pár zástupců, tak ještě tady mám 2 stělovky. Jeden produkt, který jsem v roce 2022 mohla vyzkoušet a objevila, jsou Sebamed deodoranty. Tak toto vypadá, je to roll-on, jednoduše, jak ho všichni můžeme znát, takový ten mokrej. Je bez aluminiových solí, což mi maximálně vyhovuje. Nádherně to voní. Je to teda spíš jako pánská vůně, tady ta konkrétně zelená. Ale mě to strašně voní, je to velmi příjemný, takže pokud máte rádi typy takových pánských vůní i pro sebe, tohle se vám bude líbit. Je to teda deodorant, není to antiperspirant, neobsahuje aluminiové soli, což většinou znamená to, že to nezabraňuje pocení, ale bude to spíš předcházet tomu zápachu, který z toho pocení může být. A jak už víme, nebo měli bychom vědět, tak pocení je přirozený, je pro tělo vlastně zdravý a tělo tím pocením, mimo to, že teda reguluje tělesnou teplotu, tak i vyplavuje toxiny z těla, takže bychom neměli nějak jako závratně to pocení eliminovat, ale k tomu jsou právě pomocníci, jako jsou deodoranty a tenhle jsem si fakt oblíbila, protože mi fakt voní a myslím si, že za mě teda funguje. Druhý produkt z tělovky, který tady ukážu, protože jsou jenom 2, ještě tady mám 3 produkty z vlasovky. Jedno z toho je tady tohle tělový mlíčko. Řekla bych takové jako luxusnější, protože není úplně levný a je to Bondi Sands The Australian 10. Je to každodenní tělový mlíčko pro vlastně postupný samoupálení pleti, který skvostně voní, si tady čuchnu, ještě si připomenu tu vůni. No, voní úplně jako po kokosu, kakao, kokos. Voní mi vlastně, hodně mi připomíná takový ty vůně, které jsou typický pro mlíčka tělový nebo ty krémy do solárka, který taky vytahují pigment v podstatě, většina z nich. A toto je taky, je to bílej teda krémík, velmi příjemný, který vám postupně zabarví pokožku, neflekatí se potom, krásně to voní a hlavně nesmrdíte takovým potom tím zápachem z toho samoopálení. Většina produktů to dělá, toto fakt jsem nezažila, nebo velmi jemně. Fakt je to super produkt, takže jsem si říkala, že vám ho tady musím ukázat. I přesto, že ta cena je malinko vyšší, tak stojí za to. Ještě teda přejdu na vlasovku a pak už půjdeme na pleť. A jeden z produktů mých objevů za rok 2022 je tohle mlíčko vlasový od Balei. Taky jsem o něm mluvila, mám tady přímo vlasový video na vlnitý vlasy, ale myslím si, že tohle mlíko je na všechny typy vlasů, respektive na typy ve smyslu kudrnatosti, takže i na rovný. A je to mlíčko bez silikonů s kokosovou teda vůní, takže pro ty, co nemáte rádi kokos, vhodnej nebude a je to hydratační mlíko. Pro suché, poškozené vlasy, chrání před teplem během fénování, usnadňuje jejich rozčesávání, pomáhá uhlazovat vlasovou strukturu, což fakt jako musím říct, že ano. Ale pozor, je vhodný na suchý vlasy, opravdu na ty konečky, jinak vám může zatížit vlasy. Já když jsem si tohle mlíčko dala na moje jemňoučký vlnečky, mě to strašně zmastilo vlasy, ale třeba pro moji Elišku, která má úplně kudrnatý, takový ty suchý vlny, je to super a stojí to pár kaček, takže musela jsem to sem dát, protože nám, když jsem to vyzkoušela, tak nám to změnilo úplně hru, co se týče Eliščiných vlnitých,
suchých vlasů. Pokračujeme v krasojízdě pro kudrnatky momentálně. Mám tady dva produkty, které už jsem teda taky tady zmínila v tom videu, ale jedno z toho to připomenu, jedno z toho je tedy tady tato pěna. Je to moje první pěna na vlnitý vlasy Magic Mouse Styling Foam, která vlastně teda styluje, zpevňuje ty vlny po umytí. Pro jemný vlasy není vhodný žádný další mezikrok, je dobrý si tam dát právě nějaký takový zpevňující krém, jemný gelík, spíš teda gel, protože krémy většinou jsou hodně výživný, a nebo třeba tyto pěny jsou velmi lehký. A je to teda taková pěna, která vám neslepí vlasy, krásně zdefinuje ty vlny, nezatíží ten vlas. Fakt jsem to objevila díky Renči právě, která mi tu pěnu doporučila na jemný vlny, a musím říct, že je skvělá a jsem ráda, že jsem ji mohla vyzkoušet. A dostala jsem právě vzoreček takového gelu v podstatě, který je napsaný lotion, ale je to takový průhledný gelík od InnerSense. Je to takhle vzoreček nebo cestovní balení, oni mají i samozřejmě velký, myslím 200 ml balení. A tohle je takový průhledný gel, který má za úkol vám takhle vlastně teda zdefinovat vlny. Já jsem si tady ty předky sepla sponkou nahoru, není to úplně ono, ale myslím si, že ty vlnky jsou krásně zdefinovaný, nejsou vysušený, lesklý, není tam žádný krep, přesně tak, jak by vlnitý vlasy měly vypadat, takže tohle na jemný vlasy můžu jenom doporučit. Jsem ráda, že jsem dostala možnost to vyzkoušet. Děkuji Renče, že mi to dala do balíčku, protože je to super a hlavně jsem to použila i na takový refresh právě, když třeba druhý den, třetí den po umytí potřebujete trošku jako obnovit ty vlny, tak si to dáte i třeba do vlhkých rukou a krásně si to zase namačkáte a vypadá to moc hezky, takže se to dá použít i na suchý vlasy. Proto jsem říkala, že vám to tady musím ukázat, protože to byl můj objev a vím, že když pak všechno dopoužívám, že si objednám pravděpodobně celý balení. A přesouváme se na pleť a já začnu asi od čištění. Dlouho jsem hledala, nebo už jsem vyzkoušela pár nějakých čistících olejů nebo takových těch balzámů. Ještě jsem toho nevyzkoušela zase jako nějak moc oproti třeba jiným. Vím postupně, samozřejmě si myslím, že to přijde, protože, jak už jsem říkala, já když už mám ráda nějakou značku, tak nerada měním, co se týče té péče o pleť. Ale měla jsem možnost vyzkoušet, ten už jste u mě tady taky viděli, tento pleťovej olej, odličovací hydrofilní olej s extrakty z jablek. Jsou tam i jemný AHA kyselinky, který krásně čistí pleť, rozpustí vám to make-up, je to takový ten první krok čištění, potom je ještě následuje čistící gel nebo pěna. A tím to krásně rozpustíte make-up, veškerý nečistoty, mas, pot, všechno, co tam má, nechceme. A potom to teda umyjete ještě tím gelem. Na tomto olejíčku mě nadchlo, že je takovej jemňoučkej, není to žádný hutný máslo, já to moc nemusím jít jako velmi hutnýho na pleti. A hlavně krásně voní, fakt krásně voní. Takže jsem si říkala, že vám ho tady ukážu. A druhý produkt, který tady teda nemám, a teď jsem si na něho vzpomněla, protože já jsem ho nechala na dovolené ve sprše. Jak jsme se přesouvali na dovolené, tak jsme spali v hotelu a tam jsem si ho blbec nechala ve sprše. Tři čtvrtě tam toho bylo. Tak je to čistící olejový gel, nebo tak nějak se to jmenovalo, a je to od značky Pure Fiji. Dávám tady obrázek. Naprosto geniální taky čistící olejový gel, krásně zase odlíčil, ať už make-up, nebo nečistoty na pleti, perfektně jako to fungovalo, byl teda myslím bez parfumace, nebo jemně vonil po citrusech, protože byl s vitamínem C, nebo je s vitamínem C, oni mají celou řadu. A měla jsem s tam vlastně i možnost vyzkoušet sérum s bakučiolem, vitamínem C a olejíček, a taky ty produkty byly velmi příjemný. Je to taková dražší značka, ale fakt je velmi příjemná a myslím si, že je fakt kvalitní. Tělový oleje mají naprosto geniální, takže kdo ještě jste neobjevil značku Pure Fiji, tak zkuste mrknout, protože mají samý skvosty. To by bylo čištění teda a pokračujeme sérama. Séra jsem jich vyzkoušela hodně, nebo hodně. Já si jedu prostě v těch svých osvědčených. Zkoušela jsem séra z Balei, to mě nějak extra jako úplně neoslovilo. Jakože dobrý, ale
nedala bych to sem jako objevy a topky za rok 22. Ale co mě nadchlo, co jsem vyzkoušela, tak bylo sérum s vitaminem C, který jsem taky už tady v jednom z videí ukazovala, od značky Veoli Botanica. To sérum má v sobě 15% vitamin C, opravdu ve stabilní formě, dvě verze toho vitaminu C plus Ečko tam je, sérum plné antioxidantů, rozjasnění pleti, že jo, a tak dál. Luxusní, krémový takový, krémovo-gelový sérum. Je takový výživný, není to taková ta vodička, jak jsme zvyklí většinou u těch C-ček, ale je to taková jako, že vám to dá i tu výživnou složku a velmi příjemný, bude se to líbit fakt třeba i suchým pletím, nebo pletím, co mají rádi právě spíš tady ty krémovější textury než vodový a zralému typu pleti. Toto se vám podle mě bude líbit, ano, vím, že cena je jako vyšší, ale musím říct, že za to fakt stojí, protože já jsem si ho velmi oblíbila a používám ho každý den. Co se týče krémů, já standardně používám Larenz, jak jinak. Ale v minulém roce, v roce 22, jsem měla možnost vyzkoušet značku Keoriang, která má teda nejenom krémy, má i sérum, který teprve budu zkoušet, takže jsem ho sem nemohla zařadit. Má balzám na rty, který je perfektní taky, s přírodním složením nebo fakt s čistým složením, taky krásně hydratuje, pečuje o rty. No ale mají denní a noční krém. Vypadá to takto, já mám úplně dva nový krásný, ještě zabalený krémy a plus ty vypoužitý už mám ještě tam nějaký zbytky v koupelně a je to denní a noční krém. Noční krém je z peptidy, mimo jiné, tam samozřejmě kyselina, hyaluronová a tak dále, mají na to speciální zase svoje složky, bambucký máslo je v tom nočním krému a denní krémy zase mají svoji nějakou speciální složku Neodermil, kde jsou výtažky z japonské orchideje a slanomilný hřas pro hydratovanou a zářivě pevnou pokožku. Takže moc příjemný krémy, samozřejmě taky je to z té vyšší cenovky, ale když chceme něco pro pleť dát, nebo když chceme s tou pletí něco dělat a chceme vidět výsledky, je potřeba opravdu za mě teda si připlatit, protože tam jde o ty technologie, o to zpracování těch produktů opravdu a tohle jsou skvělý produkty z českých ručiček, to se mi taky hodně líbí i ta filozofie, takže skvělý produkty. Ještě jsem tady přeskočila v podstatě v tom čištění jeden krok a to je peeling. Já používám standardně enzymatický peeling zase Larenz, ale dostalo se mi do rukou možnost vyzkoušet peeling a maska v jednom a od značky Polemika je to taky přírodní, dejme tomu značka, vegan, cruelty free, má recyklovatelný obaly, obsahuje jemné mikročástečky, nemusíte je využívat ve smyslu toho, že nemusíte si dělat tu masáž, pokud máte nějakou jemnou, citlivou pleť, můžete si to nanést jako masku, je tam enzym z ananasu, mimo jiné složky a ten vám zajistí vlastně jemné odstranění odumřelých kožních buněk a nečistot a podobně, takže zase něco takového příjemného, příjemně to voní, krásně to voní, mňam mňam, je to taková krémová textura, masková, jak jsme zvyklí na krémové masky s obsahem teda těch mikročásteček, který můžete využít, nemusíte. Pokud jste majitelkami mastné smíšené pleti, určitě ty zrníčka můžete využít, jinak si myslím, že to stačí i bez těch zrníček. Takže můj objev peelingu, který můžu za sebe doporučit, a dávám ho právě jako sem, že to je objev za rok 22. Ještě tady mám jedno takový, není to vyloženě sérum v pravém slova smyslu. Je to korejská kosmetika značky Farm Stay. Vypadá to takto. A je tam hlavní složka Centella Asiatica. Je to takový gelík. Je to taková mezisložka mezi sérem a krémem. A je to takzvaně krémová ampule. A to jsou vlastně takový ty klasický, ty název ampule známe ne u nás v Česku, ale právě z té korejské kosmetiky. Je to taková butila, do které se vlastně chodí takto dovnitř špachtličkou. Je to opravdu takový gel, nádherně to voní. Připomíná mi to zelený čaj, když známe vůni zeleného čaje. Tohle to je velmi příjemný, když potřebujete něco navíc té pleti dát, že vás ta pleť třeba často stahuje, potřebujete nějakou výživu, hydrataci navíc a zároveň sklidnění, protože Centella Asiatica je známá právě sklidňujícími účinky na pleť. A je to teda vlastně krém a ampule v jednom, ale
Možná pro mastnou pleť toto bude dostačující jako krém, je to takový hodně gelový, ale pro velmi suchou pleť si myslím, že by to nestačilo. A nebo třeba na léto to bude stačit jako krém. Jinak, která se to používá, já to používám pod krém ještě a na to si třeba ještě navrstvím další vrstvu. Ale můžou být tací, kterým bude stačit jenom tohle, protože to složení to umožňuje. Protože mě nadchlo, protože jako z těch produktů, který jsem tam vyzkoušela, je víc. A fakt vám tady ukazuju, v podstatě třeba jeden PR balíček měl 6 produktů a tohle je jeden z nich, který vám tady ukazuju. Fakt jenom tak vypichuju to, co mě oslovilo z těch produktů. Pak tady byla ještě maska z té korejské kosmetiky a je to tady ta Isn't Tree. Velmi známá značka, mají podle mě i nanotinu. Je to gelová noční maska na obličej s kyselinou hyaluronovou. Je to taková tuba, úplně s průhledným gelíkem, bez parfemace. Velmi příjemná záležitost. Dáte si to vlastně na noc, jdete spát bez krému, že jo, maximálně jsem si potom vždycky dala sérum na to tu masku. Nechala jsem to vstřebat, krásně se to vcuclo, ani mi nezbylo nic, žádný výpotek na pleti. Šla jsem tak spát a ráno si uděláte normální rutinu, jak jste zvyklí. A krásně mi to sklidnilo pleť i nebo respektive okolí nosu po rýmě, kdy jsem to měla fakt jako takový suchý, škaredý. Potřebovala jsem, celkově ta pleť byla taková vysušená, jo, jak je člověk prostě nemocný, tak samozřejmě se to ukáže i na pleti, každému jinak. Někdo může mít třeba více viditelné vrásky, nebo právě pocit pnutí pleti, někomu se vyháže pleť, má nějaký pupínky, akné, nedej bože třeba exémy nebo něco. Takže u mě to bylo tady tohle. Spíš to pnutí, takovej ten pocit, že potřebuji něco navíc, takže tahle maska mi to dala dokupy. A poslední dva produkty tady mám, když jsme u těch masek, pokračuju s maskama a vlastně jsem měla možnost vyzkoušet tady tyto hydrogelové masky pod oči. Někdo se mě i teď ptal na Instagramu, jaký bych doporučila. Já se přiznám osobně, že nejsem až takovej maskovej typ, že bych to jako prožívala. Paradoxně. Neumím si na sebe najít čas. Tak bych to asi řekla, teď jsem se přiznala tady. No ale tyhle polštářky, když už třeba někdy mám chuť si udělat dobře, nebo mám unavený oční okolí, tak sáhnu po těch polštářcích. Jsou to vlastně takhle zlatý, klasický takový ty polštářky, které si dáme pod oči, nacucaný tou aktivní látkou. Líbí se mi, že tam je i k tomu tady to, ta pinzeta plastová, kterou to vytáhnete, nemusíte do toho vůbec šahat. A jsou velmi příjemný, jsou s koloidním vlastně zlatem, jo, takže na projasnění, sklidnění očního okolí může to být jeden z produktů, který můžete vyzkoušet, nějak mě to neiritovalo, nepálilo mě z toho oči, což je taky hodně důležitý, co se týče tady těchto věcí na oční okolí. A vlastně mít tady z toho samozřejmě, kdyby mě iritovalo nebo něco, tak to sem nedávám. A ještě jsem tady zapomněla oční krém, když jsme u toho očního okolí. Samozřejmě v Larensu používám Cineake, což je skvělý oční takový krém gel, který vypíná vrásky a tak dál. Ale dostala jsem v PR tady tento Centellion 24+, nebo 24+, intenzivní oční krém. Vzpomněla jsem si na to, že bych ho teda, jsem ho otestovala, pak jsem ho odložila, protože toho mám moc, že jo. Tak to je prostě. No a vzpomněla jsem si na ten krém, protože jsem měla pocit, že to tady mám takový nějaký jako zirritovaný, něco jako citlivý a celkově nějak prostě mi to projelo hlavou, že ta Centella Asiatica, jak už jsem tady zmínila, je skvělá na sklidnění a vzpomněla jsem si, že mám oční krém. Takže jsem si pro něho šla a od té doby ho používám každý den, jak už ráno nebo večer, příjemnej, luxusní krémík, který vám úplně zaprvé samozřejmě zhydratuje to oční okolí, ale fakt mi přijde, že je to takový sklidněný po tom krému. Příjemně voní, tak jako až doktorsky mi přijde, no, nebo jak miminkovský úplně. Fakt má takovou specifickou vůni a velmi příjemný krém, takže proto jsem ho sem zařadila, protože pro mě jako nepoužívačka chronická očních krémů mě nadchnul a teď ho používám fakt pořád a dávám si ho i klidně na okolí rtů. A úplně poslední věc na závěr je SPF-ko. A ještě tady mám kartáč na vlasy. Já jsem vůl. Mám tady dvě SPF-ka, které jsem měla možnost otestovat v roce 2022 a líbí se mi, protože mi neucpávají pory, dobře fungují s pletí, neiritujou, jo, a žádný tady ty věci, takže vám tady doporučím.
a jsou to tyto dva produkty. Začnu tady tím prvním a to je přírodní značka Althea Organics. Taky už jsem ukazovala v některým z videích. Tohle je SPF-ko 25 teda, ale s přírodníma minerálníma filtrama, což já osobně mám radši než chemický filtry. Je to tak jako ke mně, je mi to bližší. Jo, víc tomu jako věřím, že to je míň toxický pro pleť a právě neusvává to třeba ty pory a podobně. Takže proto se mi to líbilo a funguje perfektně, dělá na pleti takový jemně růžový tint, protože on má růžový zbarvení a je dobrý podle mě pro mastný i smíšený typy pleti, protože je to takový suchý SPF-ko. Ono vám udělá takový matnej film na té pleti, takže dobře i pod make-up funguje, udělá vám to dobrý podklad. Zároveň teda voní i po té růži, takže pokud máte rádi vůně růže, tak tohle se vám bude líbit. A mně se to moc líbí, toto SPF-ko, takže tohle používám a střídám ho právě teda s Larencem, to je moje klasika. A když potřebuju vyšší level a 50, tak jsem dostala do rukou značku Bielenda Professional Supreme Lab 50 SPF-ko. Tak toto vypadá, krémíček s pumpičkou, s airless systémem, ideálka. A normálně, že ho používáte ráno. Vždycky jako poslední krok. Tohle je už normálně teda bílej krém, ale perfektní textura. Žádnej bílej film, hutný, nezalízá to nikam, nebo respektive neucpává to pory, komfortní na pleti, hned se to vstřebá, make-up na tom v pohodě drží, takže 50 krémy, kdybyste chtěli nějaký tip na pleť, je to tento. Veškerý odkazy budete mít pod videem a některý budou i možná se slevovým kódem, takže vám to tam všechno napíšu, případně to ještě tady přihodím do videa, kdybyste chtěli mít nějakou slevu. Taková velmi příjemná, jemná vůně, komfort, ochrana, nedělá to bílý povlak, hlavně neucpává pory, velmi důležitý u SPF-ka, protože často to může dělat a je potřeba je dobře i odlíčit SPF-ka, jo, mimo to, takže i když si nedáte make-up, nezapomeňte si vyčistit večer pleť. A ještě teda poslední věc, a to je ten hřeben na vlasy, který si tady mimo kameru musím vyčistit, protože jsou tam na něm trošku vlasy. Takže, kartáž na vlasy, já miluju tento typ kartáčů, kde máte vlastně umělý štětiny a zároveň to jsou ty bílý a mezi tím jsou štětinky z kančích štětin. Kančí štětiny. A zajistí vám to perfektní pročesání, rozčesání, definici vlasů, žádný škubání, tahání. Je to vhodný i na vlasy prodloužený nebo vlasy s těma páskama, že jo? Teď si nemůžu, tape-in, myslím, se to jmenuje. Protože tím, že tady na konci nejsou ty kuličky, tak vám to nikde nic nevyškube. To je velmi důležitý u prodloužených vlasů. A hlavně mají i nádherný tady ty designy, mají jich tam na výběr snad 10. Krásných, já jsem si vybrala tady ty kočičky a pejsky, mi to přišlo roztomilý. A hlavně Elišce se to samozřejmě líbí. No, takže jsem si dopřála takový luxusní kartáč, protože není zrovna úplně z těch levnějších, ale perfektní, je takový malej, doručenký, skladnej, dobře se udržuje a práce s ním je skvělá, takže to je takový tip na kartáč. V dnešním videu už je to úplně všechno. Doufám, že jste si ho jako vždycky se mnou užili, že se vám líbilo, že jste si užili nějakou za chvíličku se mnou, zrelaxovali a těším se na vás příště u dalšího videa. Samozřejmě nezapomeňte na like, na video, odběr mého kanálu a těším se na všechny vaše komentáře, kde mi samozřejmě vy napište vaše topky, co se týče v péči o pleť, co jste vy objevili v roce 2022, jaký typ produktů nebo víc produktů, i třeba co bych měla vyzkoušet já nebo kdokoliv z nás, kdo si přečte komentář. Inspirujte nás, protože my se rádi necháme inspirovat, nebo já určitě a ráda zase třeba něco vyzkouším na vaše doporučení, ať už je to sérum nebo nějaký čistící balzám, cokoliv. Těším se na to, mějte se krásně, opatrujte se a příště. Ahoj!